Kláro a Petře, potkáváme se na Prima Party. Vy jste krásná rodinka, vzali jste sebou i syna. Je to poprvé, co jste ho takhle vzali do společnosti? Jsme krásná rodinka, ale trošku špinavá rodinka, protože jsme svačili a jelikož krmil táta, tak je to úplně všude, možná i na mě někde. A je to první takováhle akce, no tak Seba oslavil první narozeniny, já jsem oslavil první rok na Primě, tak jsme to museli spojit, protože teď mám v podstatě takový dvě děti, jako jo, malinkatý. Jednu Primu a CNN Prima News a Sebíka. Vlastně první narozeniny, první rok na Primě, tak jaký ten rok byl vlastně i vy, jak jste si ho užila jako maminka? Fičák. Pokud se dá říct, užila. No, je to fičák ze začátku tý první měsíce, ale to ví asi každá maminka, takže první měsíce nedá se říct, že bych se úplně užívala, ale teď je to už skvěle, už je z něj parťák, už je s ním sranda, takže teď si to opravdu už užíváme. A je třeba něco, co vás během mateřství překvapilo? No, přece jenom třeba kamarádky vám říkají, jaké to bude, ale ta realita bývá často jiná. Přesně tak, realita je úplně jiná, úplně se na to nedá připravit, každý den je naprosto jiný. A překvapilo mě, že jsem měla strašně moc času předtím. Vůbec jsem jako nedokázala si vlastně uvědomit, jak moc času mám na všechno. Já si můžu, abych to srovnal s tou sportovní kariérou manželky. Ona byla zvyklá dvakrát denně hrát tenis a ještě jednou měla kondiční přípravu, takže tři tréninky za den a říkala, že oproti zvládnutí to podle frajera, to byla procházka růžovým sadem. A jak jste na tom vůbec teďka s tenisem? Máte ještě čas si občas zahrát, zatrénovat? To mě zajímá. Takhle, já jsem 6 let nedržela raketu, nebo 5 let od té doby, co jsem ukončila kariéru. Mě to vlastně jako hrát si nic neříká, ale já jsem komentátorka komentu. Rok jsem tam teda nebyla kvůli Sebíkovi teďkon, ale u toho tenisu tak nějak zůstávám. Takže ne úplně, že bych na něj zanevřela. Vy máte za sebou doslova hvězdnou tenisovou kariéru. Vy zase kariéru moderátora. Dokážete si představit, že byste k tomu vedli syna, ať už k tenisu nebo k moderování? Tak je to kluk, takže pro nás bude asi důležitý, aby dělal jakýkoliv sport, aby neměl takzvaně čas na blbosti, takže se budeme snažit určitě ho naučit tenis, fotbal, aby byl aspoň jako tatínek dobrý ve fotbale. Ale pozor, já taky fantasticky zpívám, jo? Takže kdybych chtěl zpívat ve sboru, tak to může klidně taky. Takže synovi zpíváte, přebalujete, jste tady ten hrdina. Zpívám i při přebalování, zpívám vlastně vždycky, až manželka vždycky musí říct, táto už klid, už potřebuje i spát ten kluk. A nějaké plány na léto? Máte v plánu dovolenou, nebo je pro vás třeba jenom dovolená takhle se jít projít na přehradu? Tak Petr bude teď hodně v práci, protože se blíží volby a tak dále, takže já asi se Sebíkem odletím někam k moři, aby jsme byli v teple a Petr, pokud mu ty práce dovolí, tak asi za náma přiletí, ne? Nebo nás my to máme rozdělený. Máma se sebou budou na chalupě a táta bude pracovat. Oni se blíží volby, teď to bude opravdu náročný podzim a oni budou v teple a já se za nima občas podívám.